Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martina Hynková Vrbová. Martina Hynková Vrbová, pokud byste náhodou nevěděli, je moderátorka, nedávno taky autorka, ale jako moderátorku ji asi budete znát z řady pořadů, a když ne z žádného jiného, tak ze Sama doma. To je pořad, proti kterým já léta bojoval. Vážně? No a nic jsem nevybojoval. A proč jste bojoval? Protože jsem říkal, že to je postaru. Co je postaru? No Sama doma. Jakože Sama doma, že... No není dneska žena Sama doma. No, tak může být Sama doma. No a když bude Sama doma, že by se dívala, jak se vaří, nebo co? No tak třeba, dneska jsou všechny jako emancipovaný v práci, všude možná Sama doma už žádná není. Ale je, já taky jsem někdy Sama doma. No a to někdy, mám tři děti, no. Vlastně nejsem Sama doma, mám dva psy. No, tak vidíte, no. Takže ne. A za druhý mě vadilo, že není pořad, který jsem já nabízel České televizi, to je Sám doma. Sám doma, já jsem si to říkala. To chápu, to... A ten můj pořad by byl levný a jednoduchý, protože já bych 2-3 hodiny takhle koukal do kamery. A diváky by to bavilo? Mně jedno, ale je to pro tu menšinu diváků, co mají zájem o Sám doma. Mm-hmm. Sám doma. Taky by byli sami doma a spolu bychom mlčeli. Jo, takhle. On ve výčepu, já u obrazovky. A... Já mám pocit, že ty lidi, co jsou sami doma, chtějí naopak si s někým povídat. Já se chtěl, aby se to nemenovalo Sama doma, aby to bylo Všichni jsme doma, nebo něco takového. A to nejsme. Aby tam byli muži i ženy, aby se řešilo prostě to soužití muže se ženou, ženy jsme na to. A je to taková výlučnost ženská, kterou muži vůbec v televizích nemají. A je to veřejnoprávní televize. Já neplatím koncese, abych tam neměl pořad Sám doma třeba. Helejte, já se zeptám, kolik mužů je na mateřský dovolený se svýma dětma? Hodně, je tam, hodně. Jo, ale, určitě... ale mají problémy, protože jim nechtějí tu mateřskou dát, protože jsou to muži. No, tak o tom nic nevím. Já si naopak myslím, že muži jsou vítáni. Ale to jsou vaše povrchní pohledy na náš truchlivý život. Jo, truchlivý. My když jdeme žádat o mateřskou, to Jarunko, pojď se podívat, je to jako, my to máme těžký. Prostě pro chlapy je spousta pořadů a pro ty ženy málo, takže já bych ještě naopak přidala další pořad Sama doma. Ne, to vůbec ne. A neříkejte pro chlapy, říkejte pro muže. Chlap je trošku vulgární. Vážně. No, ale počkejte, tak já jsem s váma začal rád takhle z hurta, protože já jsem koukal, vy jste ohromně takový bojovný typ. Vážně? Vy jste, no ne, vy jste dělala pořád k poctě zbraň, že jo? No tak to jsem dělala, ano. No, a vy jste absolvoval, to byl vlastně pořad o armádě, což vás teda ctí, protože to takových pořadů moc nebylo. No to nebyl o současné armádě, to je pořad o armádách, který kdysi bojovali, o Češích. No, kteří si bojovali, no, ale třeba za Rakouska-Uherska, no, to je za Marie Terezie. No, no, a to je hezký. No, protože je zajímavé, jsem ráda, že tohle téma se vám líbí. Sama doma, ne, ale takhle, poctě, to měl zbraní. Dělat naopak muž, ale děkujeme, že jste to udělala. Mohla jste udělat pořad k poctě zbraň, to je hezký. No. Ale pak jsem koukal, že vy jste jako malá byla v Bolívii. Ano. Jo? Ano. Pak jste byla tady doma. Pak jste ale studovala zase ve Španělsku. Vy jste velká světoběžnice, že jo? Já bych řekla, že ano. Jo, a je to teda pozoruhodný. Koukal jsem, že z té Bolívie říkáte sama, že jste si přinesla určitý poznatky o těch domorodcích. Jaký? Jaký poznatky? No, který uplatňujete tady třeba. No, tak určitou pokoru třeba. Pokoru. Tomu, co nás obklopuje. Jo, že třeba ta země, tak Indiáni to mají tak, že... Nemůžu vlastnit kus nějakého pozemku, jako to máme my tady, že máme ty domy, máme tam k tomu tu zahradu a vlastníme to, tak Indián řekne, jak já můžu vlastnit zemi. To přece není možný, takže tam je země všech. No zatím. No tak teď už to třeba tak není, ale v dobách, kdy teda to ještě tak bylo. Děkuju. To je Vladimír, to já tady a já máte, nedostanu. Vy máte tady, já jsem vám tady dělal pořádek, abyste se omylem nenapila z mý. Protože já v tom pak nemám se... No dobře, ale tak... No a taky tam... třeba ty Indiáni hodně zkoumají čas. Jak čas. Se pohybovat časem. A vy jste tam byla do kolika let? Nebo od kolika do kolika? No já jsem tam byla
od jednoho roku zhruba, nebo od půl roku, tak asi od půl roku, asi do 3 let. Do 3 let? Hmm. Pak jste se vrátili, on tam tatínek pracoval? Tatínek tam pracoval, tatínek je hydrogeolog a hledal tam vodu pro Indiány na Altiplánu, což je náhorní plošina, poměrně vysoko, a oni tam neměli vodu a on jim tu vodu našel. A našel? Našel. Tak se potřeba, aby se stavil u nás na zahradě. No. Ale oni potom udělali takovej rituál, protože tam pozvali celou tu komunitu indiánskou a slavilo se, že prostě mají vodu, to je velká událost. Velká událost. A kolovala taková čutora, každý se napil a došlo to k tátovi, táta se taky napil a pak dostal tyfus a málem tam umřel. To je hnusná historka teda. Ale pravdivá. Za to, že našel vodu málem. Dostal tyfus. No. A pak jste byla v Česku, nebo v Československu. A pak vy jste dělala kytaru a pak jste jela do Španělska, jsem koukal, a vy jste chtěla studovat kytaru ve Španělsku? No, tak kytara patří do Španělska. No to já vím, no to je krásný. A studovala jste ji? No tak studovala jsem tu kytaru, no rok. A proč jste se tak usmíváte? No protože jste ze sama doma, přitom umíte hrát na kytaru. Hele. Jsme tam všechny ženský šikovný, jako jo. No ne, to je mě, to je obdivuje. A já si jako nechci obhajovat tady. Vy se neobhajujte. No tak právě, já budu mlčet. No, ale ne, ale mě, já to obdivuju. No vy snad máte pocit, že v tom sama doma jsme nějaký úplný, jako, já nevím, co. Necháte mi moje pocity pro mě? No teď to byla taková divná narážka z vaší strany. Ne, že jste z pořadu sama doma a přitom víte hrát na kytaru. No. Ne, jenom umím vařit asi, nebo starat se o děti. No. To je přesně vidět, když ten moderátor je chlap, jo? Když je chlap prostě, tak je to vždycky takhle, tato linie je úplně stejná, no. Já bych to dělal jinak, ale by byl hodnej. No, protože to už je nová generace, ten už by chytrý, to takhle... No. A druhá věc je, kde jste zažila tuhle linii už? No tu zažívám pořád, to je mužská linie. No, vy chodíte takhle do pořadu hodně, jo? Já to zažívám, tu mužskou linii, to vidíme. Snaží se trošičku ty ženy jako do té domácnosti uklízej, starej se o ty děti. Jako... No, vy to tam pořád máte. Kde? Ve vás, to je vidět úplně. Ve mně? Ježišmarja, to snad není pravda. No, právě ta vaše generace, ta to má hodně. Já pokud jde o ženy, jsem svatý František, ale... No, jenom chcete, aby se o vás starali, to jsem slyšela. Ale já vůbec, o mě se nikdo nestará. No to, jasně. No. Vy jste popuzená, kdyby jsme spolu 20 let žili. Ale to snad není pravda. Zeptejte se všech žen kolem mě, řeknete jenom jméno a už slzej radostí. No, tak to no. Si říkáte vy, že to je radost. Neříkám! To je dokázaný. Vy tomu nemůžete věřit, že jsou muži jako já, ale je to tak. Ne, já tomu věřím, já je potkávám, takže vím. No, ale tak, aby jsme neodcházeli od sama doma. Takže. Ale já bych, mám tu knížku, ano, já vím, já se k ní teď dostanu. Půjčte mi ji do ruky. No to je vaše už. Já jsem si říkal, jestli mi ji vůbec dáte. Díky. To byla doba, než jsem to z ní vypáčil. No děkuju, napsala Vina, tak děkuju, to mě těší. No a to je zajímavý téma, protože to je Žiju bez dětí, příběhy žen, které se nestaly matkami. Ale zajímavý je to o to víc, že vy jste prožila řadu let, kdy jste jaksi neměla dítě, že jo? Pak jste dítě adoptovala a pak jste měli dvě vlastní další. Takže, jestli způsobem máte kredit na to popsat, ale mně se to líbí i proto, že já stejně jako vy si myslím, sdílím to, že nemá žena děti, není žádný zločin, ani její chyba, ani pokud je nechce, třeba je to věc volby, je to její věc, ne? Hmm. A proto může být sama doma, že jo? No, To takhle. Pokud nemá děti, ještě sama doma, je v prdeli už. Ale když nemá děti, tak právě nemusí být sama doma, protože tam může někoho mít nebo kamkoliv jít, protože nemusí být kvůli dětem doma. To ale je pravda, jste... ale i ženy, které mají děti, tak můžou jít někam. To nejsou otroky některý. A doufaj, že až se vrátí, že děti budou živý, jo? No tak,
když jsou starší, tak dejme tomu, a když jsou mladší, tak tam samozřejmě s nimi někdo je. Já mám 4 děti. To vím, syny. No? Čili to nejsou děti, ale havěť. To snad není pravda. Já tady budu si číst. Já jsem jenom chtěla říct. Syny, mám. Pane, jo. Že totiž úplně nerozumíte tý ženský duši, bych tak typla. Já nerozumím žádný jiný duši než ženský. Já celý život rozumím jenom ženám. A mě celý život ženy pomáhají, vycházejí vstříc. Já na ně s láskou vzpomínám, s láskou jsem s nima a s láskou s nima vždycky budu. Ale stane se, že občas nějaká panička na mě objeví jako... Že jsem zapšklej, že nejsem vůbec. No. Miluju ženy. Vážně? Nemám nic radši než ženy. Fajn, to jsem se úplně uklidnila. Já vůbec nevím teď, proč to říkáte zase, ale ne, dobře. Ne, teďko se chci dostat k tomu. Dobře, pojďme k tomu. Aby jsme se smířili. Dobře, dobře. Už to bylo. Tak. Pojďme si spolu prohlídnout. Jsou tam krásné ilustrace. Ne, a teď mi řekněte o té knížce vážně. Dobře, tak. Co mám říct vážně? No, proč jste jí psala? Tak, vy jste to trošku naznačoval, že jsem 6 let nemohla mít děti. I když jsme je chtěli, tak to nešlo. Takže já jsem potom po nějaké době začala podstupovat nějaké lékařské zákroky, umělé oplodnění a ono to pořád nevycházelo, nevyšlo vůbec nic, takže já jsem skončila v takovém dost zuboženém stavu teda. A došlo mi, že když takhle budu pokračovat, takže to se mnou nedopadne dobře zdravotně, ani psychicky. Jsem začala mít takový zúžený už vidění. A když má člověk zúžený vidění, tak to jde směrem k depresi. Takže jsem si říkala, že je nejvyšší čas si nějak uvědomit právě tu sebehodnotu. No, v tom vám tady pomáhám, co to jde. Díky. Díky. Tlačím. Co jste přišla, tak tlačím jako... No a takže jsem si v tu chvíli uvědomila, že to dítě za to nestojí, abych se takhle zlikvidovala. Takže jsem potom vzala všechny ty léky, ty perahormonální a šla jsem do lékárny. Měla jsem takový balík těch léků, takhle jsem to tam tomu panu lékárníkovi dala a řekla jsem mu, vemte si to, já už to nepotřebuju. A takhle to říkám lehce, ale to byl obrovský krok, který mi trval dlouho. A pak jsem vyšla, spadl ze mě takový baťoch, takových plných cihel, který jsem tahla. A konečně jsem se nadechla a řekla si, dobře, já nebudu matkou, ale já to prostě přijímám. Ano, tak jako... Po 6 letech jsem se k tomuhle dopracovala. Mm-hmm. No a pak teda jste s manželem adoptovali dítě, že jo? Ano, pak jsme po nějaké době, protože já jsem byla dost rozhašená celkově, to tělo úplně šlo někam, ta psychika šla někam, takže já jsem se musela nějak najít. Takže to tak ještě trvalo třeba 3/4 rok. A potom jsme začali pomaličku mluvit o tom, že bychom dítě adoptovali. Což je zodpovědnost velká. Je? No. A pak jste ho adoptovali? Ano. A za jak dlouho potom jste vlastně přišla do jiného stavu? Asi za 30 roku, 3/4 roku. A to vy určitě budete vědět líp, než já, to poměrně častý jev. Ano, ale nechtěla bych, abych to vyznělo, že když jako adoptujete, takže prostě potom za odměnu, Nenu. Tak to tak není, protože ta adopce, to je taky vlastně porod. Akorát jinak, ale vy vlastně se k tomu dítěti dostáváte přes všechny ty papíry, přes je to proces obrovský, který je taky náročný, takže je to taky porod. Takže máte vlastně jako porod takovej, na konci je to dítě, to je to důležité. No a vy jste tuhle knížku psala pro ty ženy, co nemůžou mít děti nebo nechtějí mít děti, jako... Já jsem tu knížku psala, protože v době, kdy jsem to řešila, tak jsem nemohla najít ženu, která by mi tak nějak provedla tou bezdětností, která by mi řekla, jak se vlastně žije jako bezdětná, čím si naplním život, aby byl smysluplný. To mě pořád zajímalo, abych měla smysluplný život. Tak dobře, nebudu máma, nebudu mít děti, nebudu mít rodinu, tak teda jako, jaký tady budu mít úkol? No. A já jsem hledala někoho, kdo by mi ukázal, že ten život může být smysluplný a já jsem ho v té době nenašla. Ne, že by ty ženy nebyly, ale já jsem na ně nenarazila a
nebo jsem měla pocit, že mi to neříkají všechno. Takže vlastně z té touhy dozvědět se, jak ty ženy žijí, tak po nějaké době, co už jsme měli děti, tak začaly přicházet takové jako impulzy, tak se zeptej, tak si to zjistí, jak ty ženy žijí. Jo. No až jsem si řekla, tak já se začnu ptát. A šla jsem a hledala jsem ty ženy, které byly ochotné o tom mluvit. No ale tak vy jste těch pořadů dělala spousty, že jo? Tak vy asi víc, že jo? Nebo ne? Ne? Ono, pro chlapy toho tolik není, víte. No. Ale je nějaký typ, který jste si našla, že byste ho chtěla vyloženě dělat? Ale vy sama, ne s holkama tam. Holky všechny v televizi a jedna sama doma. No já teď mám takový plán. Jo. A uvažuju o něm hodně intenzivně a je to takový můj projekt, který bych chtěla realizovat. Uvidím, jestli se to povede, ale já bych prostě chtěla najít tu moji chůvu v té Bolívii. Protože my tam měli chůvu, ta se jmenovala Luz, což znamená světlo španělsky, a ona mě vlastně částečně mamince pomáhala v domácnosti, protože tehdy bylo zvykem, že ty bílí gringos, kteří tam přijeli pracovat, tak si vždycky vzali místního člověka, aby mu dali práci. Takže ona mi vychovávala a já už nějakou dobu tak jako cítím, že bych jí měla najít. Že byste jí chtěla vidět. A tak by se to mohlo jmenovat Hledá se Luz, ten pořad? Tohle je výborný nápad a vlastně takový originální, který si můžete dopřát vy, díky té znalosti. A my se sem tady, byste dělal nějaký pravidelný pořad. To jste si nic nevysl. No tak to mám sama doma. Tak jsme se nepohnuli z místa. Martina Hinková, Vrbová.